Zdravím všechny diváky, divačky, potrhedy, fanoušky světa čar a kouzel a vítám vás u dalšího videa. No a po delší době tu máme nějaký kvíz. Ten jsem našel na YouTube a čeká nás dokonce s českým dubbingem, protože autorem kvízu je kanál Avadzik, který nám přímo povolil, abychom si tady tohle video natočili, což je dobrá zpráva. A jedná se o interaktivní kvíz k Harry Potter a Kámen mudrců. Kdybyste dali 777 lajků pro dnešní video, tak tady budeme mít ještě jeden další kvíz od tohoto kanálu na tajemnou komnatu. A není to tak jednoduchý kvíz, jak by se mohlo zdát, je totiž interaktivní. Jak funguje? Na to se pojďte podívat. Vítejte ve světě kouzel a kouzelných otázek. Připravte se na nezapomenutelné dobrodružství plné zálohových otázek a magických odpovědí v našem interaktivním kvízu o filmu Harry Potter a Kámen mudrců. Zajímá vás, jestli jste připraveni na zkoušku z bradavic? Ať už jste oddaný fanoušek nebo jen prach z prostý mudla, máme pro vás 10 otázek, které vás provedou prvním dílem této nezapomenutelné série. Tak připravte svou kouzelnickou hůlku a začněme. Tak pojďme na to. Hned musím na začátku pochválit, protože jednak to vypadá moc hezky a jednak hlas je velmi příjemný, dobře se to poslouchá. Moc se mi líbí tato verze. Jaký je celý název prvního dílu série o Harry Potterovi? Tak to máme Harry Potter a tajemná komnata. Doslova rozehřívací otázku. Za B Harry Potter a kámen mudrců, anebo za C Harry Potter a ohnivý pohár. Klikni na odpověď. No a o co jde je, že my musíme teď kliknout na správnou odpověď a to nás přesměruje na další video. Takže samozřejmě víme, že je to Harry Potter a kámen mudrců, takže klikneme sem. A tím se nám otevře tak další jasně, video. To je správná odpověď. Ale nechtějí vědět, co odpovídali ostatní. Já bych to chtěl vědět, docela by mě zajímalo, co se stane, když klikneme na špatnou odpověď. První otázku jsme zvládli a jak jsem říkal, vypadá to velice hezky, protože takhle budeme navazovat na další a další otázky, proklikáváme se a vždycky interaktivně pokračujeme dál v tom kvízu. To se mi hrozně líbí, super nápad. No nic, otázka číslo 2. Kniha Harry Potter a kámen mudrců vyšla v Londýně v roce 1997. U nás ji přeložil překladatel Vladimír Medek, kterému vděčíme za naprosto famózní překlad. Ano, to je pravda, překlad Harryho Pottera je za mě úplně perfektní, skvělý a úžasný. Mimochodem jsem si tady všiml toho záchranného autobusu. Nejen, že tady má jako český nápis, tak tady je Ernie Bourak a tady je Harry přilepený na to sklo. Super detaily, které předpokládám tvořil autor videa. Otázka zní: ve kterém roce se kniha s názvem Harry Potter a kámen mudrců dostala na český trh? Tak to se přiznám, že vůbec netuším. Bylo to přesně na přestupný rok a to 29. února 2000. Nebo to byl den jako každý jiný. Nikdo tehdy v roce 2002 nemohl tušit, že se z toho stane takový hit. A nebo se kniha do České republiky dostala v roce 2001, těsně předtím, než režisér Chris Columbus natočil filmové zpracování prvního dílu. Tak máme teda tři možnosti a musím se přiznat, že absolutně netuším, že jsem si tohleto nikdy nezjišťoval. Ale 31. červenec 2002 je fakt pozdě, to už je snad i po vydání prvního filmu. Myslím, že dvojka vyšla někdy na konci roku 2002 jako filmová. Potom tady máme srpen 2001 a nebo únor 2000. Ten rok 2001 je poměrně už pozdě. Já jsem měl v roce 2001 5 let a někdy kolem roku 2002-2003 už jsem Harryho Pottera jako začal vnímat, co se týče filmů. Určitě vím, že knížka byla dostupná, což znamená, že si myslím, že to bude ten 29. únor 2000. Tak co nám řekne interaktivní kvíz o tomto? Máš pravdu, bylo to 29. února roku 2000 a opravdu to byl výjimečný den, který... Je možná pravda, že zvolili to datum třeba ani možná nechtěli, ale že vybrali takové magické datum, které je jednou za 4 roky. Měnil život statisícům lidí. Hlavně všem těm přiživujícím se prodejcům kouzelnických hůlek, triček, figurek, přívěsků, pouzder, hraček, her a dalších sběratelských předmětů. Já mám doma jen pár, na který všichni vydělali majlant. Jdeme na třetí otázku. Kniha Harry Potter a kámen mudrců má 17 kapitol. Vzpomeneš si, jak se jmenuje hned první kapitola? Za A, chlapec, který zůstal naživu, tak se jmenuje. Za B, klíčník, nebo za C, chlapec, který zůstal naživu. Tak tady neváhám, je to chlapec, který zůstal naživu. Normálně bych chtěl zkusit trefit, koliká ta kapitola je která. Podle mě je chlapec, který zůstal naživu, pak jsou to asi dopisy od nikoho, že by byla hned druhá.
Já si myslím, že Klíčník je třetí nebo čtvrtá kapitola určitě. A v předvečer z všech svatých bude tak devátá, desátá, si myslím. Myslel bych si, že si to pamatuju lépe teda, popravdě. Protože audioknihu jedničky jsem slyšel milionkrát, ale nevím. Ale tak každopádně zatím máme dvě odpovědi správné ze dvou. Přesně tak, chlapec, a třetí taky. Zůstal naživu. Docela by mě zajímalo, jak se jmenuje poslední kapitola posledního dílu. Teď mi tak napadá, kdo je... Poslední kapitola posledního dílu se podle mě jmenuje Trhlina v plánu. Jindra Hrnčíř. Za A ilustrátor, za B Harry Potter, nebo za C odpovědný redaktor? Tak tohle je krásná vtipná otázka Jindry Hrnčíře, si proklikneme na Harryho Pottera rovnou teda. Je to český doslovný překlad toho jména, který naštěstí jasně, nepoužili. Jasně, tak. Jindra Hrnčíř teda byl variantou překladu jménem Harry Potter. Naštěstí se ale překladatel Vladimír Marek rozhodl jméno Harry Potter nepřekládat. Dovedeš si představit, ještě, že bychom šli do kina na film Jindra Hrnčíř a Kámen mudrců? Ani ne, že? No ale přitom na Lenku Lásku Rádovou jsme si zvykli, že jo? Pátá otázka. Když Hagrid předá dopis Harrymu, je na obálce napsaná smaragdově zeleným inkoustem adresa. Za A pan Harry Potter... Na podlaze, chatrč na útesu uprostřed moře. Za B pan Harry Potter, přístěnek pod schody, zobí ulice 4 Kvikálkov. Nebo za C pan Harry Potter, hotel Railview, pokoj číslo 17, Cookworld. Všechny tyto tři varianty v knize jsou zmíněny. První, který obdrží, tak je přístěnek pod schody, zobí ulice 4 Kvikálkov, Sary. Druhý obdrží cestou právě do toho posledního místa, protože oni se ubytují v hotelu, pokoj číslo 17, hotel Railview, Cookworld, kde se ubytují s Pítám a ráno jim přijde asi 100 těchto dopisů, stejně jako předtím zaplnili ten jejich dům, tak to stane, se sam stane tam na recepci. A tohle je, až jsou v tom chatrči a je tam na podlaze, chatrč na útesu, uprostřed moře. Tohle je určitě správná odpověď, takže zatím boduju na 100%. No skvělé, jeden z mála, co tu knihu fakt četl. Gratulace, jedeme dál. Na seznamu předepsaného vybavení, které si měl Harry zajistit před nástupem do školy čar a kouzel v Bradavicích, tohle může být triky. Byly následující položky. Za A hůlka, kotlík, sada lahviček. Ne. Za B hůlka, kotlík, sada lahviček a dalekohled. Ne. Nebo za C hůlka, kotlík, sada lahviček, dalekohled a mosazné váhy. Jo, sada lahviček si jako úplně nespojuju, teda jako určitě byla hulka, kotlík, určitě musel mít dalekohled a mosazné váhy si podle mě musel kupovat taky na vážení přísad do lektvaru, takže za mě bych dal určitě tuhle možnost, ale tu sadu lahviček si teda vůbec nevybavuju, že tam je zmíněná, to bych vůbec nevytáhl, ale jelikož je všude, tak je jasné, že tam musela být. Tak samozřejmě, jen by mě zajímalo, jestli si to typl podle té památné rady, že správná odpověď je vždycky ta nejdelší. Ano, říká se to o řidičáku. Věděl, já jsem šikovnej. V Bradavicích všechny čtyři koleje mají tajné vchody, obecně známé jen členům koleje. Ke vstupu je zapotřebí znát heslo, uhádnout hádanku nebo vykonat rituál, který obsahuje zaklepáním na správné sudy vedle vchodu. To je umrzimorno. Jak znělo heslo buclaté dámy pro vstup nebelvilských studentů? To si myslím, že všichni víte. Za A Caput Draconis, za B Draco Malfoyis, anebo za C Medosavka. Medosavka bylo heslo podle mě taky v průběhu prvního dílu, ale první bylo Caput Draconis, určitě. To si myslím, že z filmu je. Trefa. Taky, nebo jako ve filmu bylo, bylo taky. Z prvních hesel, které od buclaté dámy známe. Otázka číslo 8. Jak se jmenoval Nevillův žabák? Trevor. Byl to za A Trevor, za B Gregor, nebo za C Rufus? Byl to Trevor, ale ve slovenském překladu, což nechápu teda, tak tam se jmenuje Gertruda, mám pocit, tak ten žabák. Žabák se jmenuje Gertruda. Ono totiž, sice Slováci často si jako říkají, že my máme hrozně jako ten překlad, že máme překládané všecko, že se jim to nelíbí, ale oni ty první díly tak mají taky. Oni od toho jenom ti překladatelé postupně upustili, zatímco u nás to jako překladatelé pořád jako se drželi toho, že většinu věcí překládali a vymýšleli tomu alternativní názvy. Vlastně skoro všechno, co mají Slováci jakože pojmenované nějak jinak, než je v originále, tak pochází víceméně z prvního dílu, jako na 90%. Je to Trevor, ale klikáme na Trevora. Trevor je značně vedlejší postavou, přesto mu postavou, ani nevím, jestli můžeme říct. Nevillovi, všichni fandí. Devátá otázka. Co si přál dostat Albus Brumbál k Vánocům?
Byly to za A knihy, za B ponožky, nebo za C zastřihovač Voxu? Zastřihovač Voxu, jaký vtipný, ale on tam říká, že mu všichni dávají samé knížky, ale že chce ponožky. Je to s podivem, ale je to tak. Podle Brumbálova tvrzení ponožek není nikdy dost. A v prvním dílu byl zklamaný, že má za sebou další Vánoce a zase nedostal ani jedny. Ano, je to tak. Rukopis knihy Harry Potter a Kámen mudrců byl odmítnut 12 nakladatelstvími a po tomto neúspěchu nebyl delší dobu nabídnut žádnému jinému nakladatelství. Teprve po roce nabídl editor rukopisu Barry Cunningham tento příběh v té době malému nakladatelství Bloomsbury, které ho přijalo a vydalo. Otázka zní, už jsi někdy něco vzdal, aniž bys to předtím aspoň 12krát zkusil? Odpovídat nemusíš. Každopádně gratuluji, dobral jsi se do zdárného konce tohoto kvízu. Teď už nezbývá, než se tě zeptat na poslední otázku. Bavil tě tento kvíz? Za A ano, bavil. Za B ne. Velice mě bavil a je super, že tady do toho šoupli ještě tady tu proklikávačku, nebo autor dal, tak samozřejmě kliknu, že na ano, velmi mě bavil. Bylo to skvěle udělané, i ty obrázky, strašně jako hezky udělaná ta interakce. Díky, v tom případě budeme rádi za odběr a nezapomeň o nás říct celému světu. Řeknu, říkám to na svém kanále. Tvůrčí skupina Vlastimila Adzimy a Moniky Zbytečné v roce 2024. Oh, hezky. Jako fakt moc pěkné. Tady vidíte ten kvíz, který si dáme taky společně. Tady tajemnou komnatu určitě vám nahraju taky. Já ještě teda zkusím, co by se stalo, kdybych odpověděl třeba špatně, jak moc rozdílné třeba ty věci jsou, ale předpokládám, že tam bude fakt jenom jako změna v tom, že nám řekne, jo, to je špatně. Jo, tady třeba hned u prvního, kdybychom klikli, že se to jmenuje ohnivý pohár, jo? A to myslíš vážně? To je jako kdyby si myslel, že hypogryf je součástí světové flóry. Když mluvíme o prvním dílu série, určitě to nebyl Harry Potter a ohnivý pohár, čím začíná Harryho úžasné dobrodružství v Bradavicích. Možná by bylo dobré ještě jednou prozkoumat ty magické stránky knih, než se vrhneš do dalšího pokusu o odpověď. Pak bys možná hned věděl, jestli to byla tajemná komnata, anebo kámen mudrců. Takhle to je udělané, tak to je hezky, že vás to odkáže na ty dvě ostatní odpovědi a když kliknu teda na tajemnou komnatu, tak předpokládám, že to bude stejné. Jo? No to by byl rychlý výlet do školy kouzel. Zkus to znovu, než tě zavřou do knihovny. Věřím sice, že strávit pár hodin v Bradavické knihovně by mohla být pro některé z vás možná i nadmíru zábavná záležitost, leč mudlové tam přístup, co? Nemají. Takže pokud se chceš pohnout z místa, zkus odpovědět ještě jednou. Byl to kámen mudrců nebo ohnivý pohár? Takže vidíte, že když odpovíte špatně, tak máte vlastně tu alternativu a vždycky se proklikáte až k té správné odpovědi. Skvěle udělané. Já si pamatuju, že takovéto videa kdysi vznikala ještě v době, kdy jste do YouTube videí mohli dávat vlastně odkazy přímo přes takové čtverečky nebo něco takového. Vím, že to tehdy dělal snad Gogo nebo prostě to je doba. Já jsem na YouTube už sakra dlouho teda tím pádem. Ale tohle se mi moc líbilo. Ještě jednou vám teda rád připomenu, abyste se podívali na kanál Avadzik, kde najdete tenhle ten interaktivní kvíz. Mohli jste si ho samozřejmě vyzkoušet ještě předtím, než jsem ho zkusil já. Já si jdu samozřejmě vyzkoušet i tu druhou část, protože to nemůžu neskusit. A pokud chcete vidět, tak samozřejmě olajkujte tohle video, dejte odběr, mrkněte na kanál autorů, protože je to skvělý nápad, hrozně mě to bavilo, i když ty otázky jsou třeba někdy jednoduché, nebo prostě jsou udělané tak, aby to bylo jako čistě zábavné, tak mě to hrozně baví. Je to hravé, vtipné a je to skvělý nápad a jsem rád, že někdo další se tady nějakým způsobem zaměřuje na tvorbu z Harryho Pottera. Pro tohle video už to bude, dámy a pánové, všechno. Já doufám, že se vám líbilo. Pokud dejte určitě palec nahoru, dejte odběr a vidíme se zase někdy příště na kanále Cage Dragon.